To jako přítele, já zavřu, to není problém, že jo? Dobře, já se na to kouknu, dobře, madam. Takže přijímáte moje mluvo? Ano. Bude tam i takový ten gauč, madam. Zdravíčko. Dobrý den, u telefonu krám, dobrý den, pane, ta paní Celest. To nevadí, já jsem si zvykla, že mi lidi říkají, pane, to je v pohodě. Já si chci zeptat, budete mít zájem o to si teda zahrát, nebo ne? Ano, madam. Chtěl bych si zahrát, madam. Jo, tak super, ano. No, protože já vzhledem k tomu, že váš kolega nemá absolutně o to zájem, protože se neozývá, tak já bych vám chtěla nabídnout tu hlavní roli, jestli chcete vy. Počkejte, ale on kolega, jenom, protože tahle, já vám to řeknu upřímně, jak to je. Ono, vy se kolegovi hrozně líbíte. A on dělá takovýho... Nezajímá, to mě nezajímá. On dělá takovýho nedostupnýho, víte, abyste jako... Jo, chápete. Nezajímá, chcete tu hlavní roli, přijdete si to vyzkoušet? Já, samozřejmě, v kolik kde mám být, madam? Co nejdřív a podívejte se na e-mail, už tam máte scénář. Na e-mailu mám se, no a co, když mu jako přeberu vás? Asi ne, můj přítel by se zlobil. To jako přítele, já zavřu, to není problém, že jo? Dobře, já se na to kouknu, dobře, madam. Tak jo. Tak ho zavřete a domluvíme se spolu teda. Dobře, no madam, a kdy má je nějaký ten casting? On byl včera, jenže my jsme nikoho nevybrali a jsme čekali, že přijdete i vy, ale vy jste se nějak taky nevzal. Když já jsem se vám omlouval, když jsem se vám omlouval v nemocnici, že to nestíhám, že v 10 musím být pryč. V pořádku, tak byl to akci se vůbec nezlobím. Madam Celes, můžu se vás zeptat ještě? Určitě, určitě. A byl to ten takový ten casting, jak tam je takový ten gauč? Tak gaučů je tady hodně, takže jo. Sednout si na něj můžete, uvidíme, co s váma uděláme. Dobře, madam, děkuju. Tak, Jo, tak si přečtěte ten scénář a je to ta fráze, kdy vy říkáte Antonia, jo? Antonia? Koukněte. Antonio se jmenuje ta hlavní role. Máte tam scénář, Antonio. Tak se na něj mrkněte. Dobře, madam, děkuju. Jo, super, tak přijďte třeba, já nevím, jako já jsem tady, já jsem v kině, takže záleží, kdy vy budete mít čas. Dobře, já teďka musím tady se asi věnovat té slečně skrvácený na zemi, co měla teďka nehodu, tak já s váma asi nemůžu telefonovat, teďka to je nevhodný asi. Ježiš, jde do prdele, to je jedno, prostě se ozvěte vy, až budete mít dobře, čas. Madam, dobře, madam, naschledanou. A prostě mi zavolejte, až budete moc a já sem přijedu. Ano, madam, děkuju, naschledanou. Mějte se. Co ta kurva? Tvůj přítel si tě nezaslouží. Moje lidé odnesli tvoje věci. Jeho jsem zahodil jako kus odpadu k jeho domu. Nic se mu nestalo. Ale už ho nikdy nemusíš... Co? Ale už ho nemusíš nikdy vidět, jasně. Víš ty co? Hele, Čede, je to dobrý, tohle se Čede, koukejte. Tohle se zvládnem naučit, ne? Bude potřeba, není potřeba křičet, dobrý, že jo, to zvládnem, sedně si, my jsme Antonio. Co ti řeknu, tohle je to dobrý a tohle je celý scénář. Já si myslím, že jsem rozený herec, tohle zvládnu. To není špatný, to dáme, Čede. Proč to, kámo, proč to zůstává nastartovaný? Dobrý. Vy jste ten policajt? Je to tak. Jo, už na vás čeká. Tyhle, to vypadá dobře, Čede. Dobrý den. No zdravíčko, zdravíčko, konečně. Dobrý den. Krásný, to je to Bengo. No to je ten dobrý pán, den. Co půjde na tu zkoušku, na tu hlavní roli, ano. Moment. Dobrý den, vyšuka na telefonu. Ani, pardon, oni jsou tady taky, jako byli na zkoušku. Já jsem doprovod jenom. Dovolením, já jsem Radek vyšukal, OG Broko. Vy jste ten, co mi řekl, že jsem plešatá píča, vy si děláte prdel, ne? Prosím. Madam, pozdravujte, naschledanou. Ale to ale nerobí nikoho. Ale ne. Jak zamyslíte? Proč vás já se omlouvám? Proč vás já se byl unešený? Ale to nefunguje. To si děláte prdel normálně. Já jsem se nechal unést, prosím vás. Určitě, ale on vám nikoho nejde robiť. Přijměte moji omluvu. Já jsem to takhle nemyslel. Hele, já jsem se totiž do role, kterou jsem jako by měl hrát já,
tak jsem to jakoby už takhle jakoby pojal, ano, a už jsem se do toho vyžil. Nechal jsem se uníst. Samozřejmě, já jsem taky olisala troska, mám tady tohle co nastřelený. Prosím vás, přijměte moji omluvu. On je len aktor, on je len aktor, hej, to, co jste tam počuli, dobrá, tak on stále preskušel. Omluva tady přijata, doufám, že to bylo naposled, protože já jsem vůbec nechápal, co proti mě máte, vůbec se neznáme, vy tam přijdete a policajt, vy jste plešatá píča, vole, a sednete do auta a odjedete. To mi jako nepovedal, to tak nepovedal. Takhle, když jste v civilu, tak mě to jedno, ale Benga musíš kemnat, to je v klidu. Hele, v klidu, jo. Nemyslel jsem tak, jak jsem to řekl, nejste žádná plešata, jako plešatej jste, jo? O tom se nebudeme lhát, jo? Co se budem, ale píčo, jako to nejste, fakt, jo? I Radia je takový polo. Dobrá tady, dobrá. Já? Takže přijímáte moje mluvu? Ano. No, zase uklidníme, že ano, tak pojďme k věci. A chladíš za 17, to je true. Já vypadáte trošku jak Andrew Tate. Tak. A můžete mi vysvětlit, proč jste se právě urazil jako na mě? A na vás? No tak jakože vzhledem k tomu, to že jste myšleno. Se jako ne, otočil madam. V tu chvíli a jako, jako šel do piče, ne. Tak jako nevím, co si z toho mám vzít já. Ne, madam, to nebylo vůbec nic spojitého s váma, jenom a mě štve, když se někdo chová jako hulvát k někomu, když mu někdo nic neudělá, víte? No tak mě to taky štve, že jo, ale tak právě takhle jste se teďka zachoval vy ke mně, když jste odešel. Ne, madam, tohle to určitě nebylo. Dobře, teda. Nebudu si to brát osobně, teda pokusím se. Dobře, tak si vyzkoušíme ten scénář. Koukal jste se na to? Ano. A před nima si to asi nechcete zkoušet, hádám. Nebo? Teďka, nerozumím, tak normálně to budeme nacvičovat, ne, ten scénář, či? Já vám budu hrát. No já si vás Nepojďte se, on při prvním díle hned umřel. Já budu váš otec. Takže synáčku. Ty vole, cože bude můj? Otec. Papa. Fotřík. Tati. Počkat. Já se mám sugar papi. Ne, je tam jakoby, já bych potřebovala vás slyšet, jakoby říkat ten scénář. Počkat, no jasně, já na to tady koukám, jako vidím ten, jako můj otec bude Evelína, nebo? A Mario. Ne, Mario. Já jsem Mario. Tak proč mám tady text na Evelínu a Antonio jako protože rozhovor? Protože já vás chci slyšet, jak říkáte tohle je důležitá scéna. Vy budete hrát i Evelínu. To je jaká ta prcací scéna. Evelín, no já si potřebuji s pánem prvních jako v soukromí na chviličku promluvit. Já. My jsme soukromí. Tak já si ho vezmu do kanceláře a vy chvilku počkejte. Já. Bude tam i takový ten gauč, madam? Já nevím, jestli tam je gauč, myslím, že židle jsou tam určitě. Dobře. Já mám i s váma. Ne, dobrý, zatím ne. No, takhle. Máte nervy docela. Nažím, ale jak bouk. Dobře, jak jsme si to zkusili? Jo. No, zazvonil zvonec a pohádky je konec, či ne? Ale já jí musím napsat, já jí napíšu, čede, tohle to tahle nejde. To je ta Angelina, co nám dělá ten coaching. Dobrý den. Chci reklamovat lekci. Ženy doslova mizí. Kámo, zmizí. Jak mě vidí? No nic. Reklamace. Musíme to. Každá řina, při kterou si je, taky to spadne. Čili musíme reklamovat ten kurz. Kdo by nechtěl krásného plešatýho chlapa? No já třeba, že jo, ale to je jedno. Ty jo, já už se pod ten stůl radši ohýbat nebudu. Ne. Právě. Dobrý, tak jo. A trošku vám něco řeknu k té roli. Ano. A hrál byste hlavního mafiána? Madam, omlouvám se, jenom telefon, ano. Jasně. A Crownu telefonu, dobrý den. Dobrý den, kde jste, mám pro vás hodnocení. A aktuálně, pane, jsem teďka na castingu.
Na čem? Na castingu, pane. Na pornocastingu, nebo co ne, jsi ne, říkal? Ne, žádný porno, ne. Pane. Film to je ten film, jak tam budu jo, hrát toho ten koně. Film. Yes, jak budu hrát toho koně. No, dobře, a kdy to skončí? Kdy jsem se dostal na stanici, kdy jsem si to dostavit. A chvilku mi dejte, pane, a vám pak zavolám a dojdu tam. Tak pak zavolejte a probereme to, jo? Dobře, tak jo. Děkuji, nashledanou. Koně? Ne, no tak je to už jo, stav. Prosím vás, madam, když jsme u toho, chci se vás zeptat. Ano. Nemáte někoho známýho, nebo respektive spíš nějakou známou, která by dělala ve Vanille? Mám, jmenuji se Angelina, no. Angelina, super. Kolik si myslíte, že by chtěla za to, aby zatancovala mýmu šéfoj? On má dneska jako... narozeniny, on má dneska narozeniny prostě. Jako myslíte někde soukromně, jako jo? No, tak... Já nevím, jestli to dělá, to je takhle soukromně. Ale vím, jako žádný ošmatávačky, prostě jenom zatancovat, on si víc stejně nezaslouží, víte? Aha. Jo. No tak nevím, můžu to zkusit, že jo, jako najdete ji na Instagramu, když tak jako... Na Instagramu. Něco. Angelina. Jo. Taková blondinka. Já možná vím, o koho jde. Já jsem jí teďka zrovna psal, že chci reklamovat lekci, kterou mi dala vůči ženám, protože přede mnou mizej ženy, jako vy jste zbydala. Jo tak, to se občas stává. Je to tak, ta lekce byla divná. No, dostaneme se teda k té roli. No, pome, jo. Pome. Vysvětlím vám, o jakou roli teda půjde. Vlastně je to o mafiánech, takový jako taková italská mafie, jo? Ano. A vy jste byl vlastně hlavní role Antonio, v podstatě to začíná tak, že vlastně vás postřelej i s vaším otcem, váš otec zemře, vy to přežijete a převezmete vlastně celou tu rodinu, prostě to vedení. A budete mít prostě zájem o jednu ženu, prostě, kterou se pokoušíte získat, ale nastanou tam nějaký problémy, že jo, prostě klasika, drama nějaký, A vlastně na konci vám neřeknu, neprozradím děj, to se dozvíte až ve scénáři, ale dopadne to dost zajímavě. Mm-hmm. Každopádně chci vás upozornit na to, co se v tom jakoby, scénáři důležitého děje, jestli s ním nemáte problém, jsou tam 3 erotické scény. Cože? No, jakoby ne, že erotický, ale jakoby bude tam náznak jako soulože, že jo. Jako s tím, co byl venku, jo? Ne, s tou ženou. Jo, dobrý. No, to je asi jedno, to je v pohodě. Jo, takže je to v pořádku, jo? Dobře. Protože radši pro jistotu někomu to vadí. A dál, případně bylo by vás pro vás problém vzít si paruku, kdyby náhodou... Paruku? Já nevím, jestli to kostymerce nebude vadit, že jako to... To není problém, vlastně. Já se vemu paruku, to není problém. Ona mi pěkně drží ta baruka tahle na tom. Jo, dobře, tak super. Tak to je, jestli takhle se všem souhlasíte, tak to je super. A teďka jenom, abyste zvládl ten text teda. Aha. Mě by zajímalo právě, co ten kolega, že jo? Kolega Plešperado, co s ním je? To já nevím, on mi nezvedá telefon a neodepisuje mi na e-maily, takže já nevím. Každopádně, pokud bude mít ještě zájem, tak mu můžu nabídnout roli ve filmu v Ordinaci v pohodový zahradě. Cože? No. Vy jste pila? No, my natáčíme seriál a jmenuje se to Ordinace v pohodový zahradě, no. Jo. No, tak to tam mu můžu nabídnout taky roli potom. A nebo mu můžu ještě potom nabídnout v jednom filmu, který točíme. To je o FBI agentech. Jo, dobře. No, já si myslím, že on by zítra měl být ready právě. No, tak mu řekněte, ať se ozve, protože on mi nezvedá telefon prostě, že jo. Jo, já mu když tak ten scénář přepošlu, tenhle ten, co mám já. A... Ne, tomu nepřeposílejte, to nabízím teďka vám, už má smůlu. Jo, tahle. Vy jste teda pěkně ostrá. No tak jakože bohužel, když se neozval, já jsem se snažila dovolat. Dobrá. Takže ten scénář, já vám teda mám přečíst a jako... No já to budu hrát s váma, já budu hrát Evelínu teďka a vy mi budete jako hrát Antonia teďka. Jo, okej, okay. A to ale neznám na spaměť jakoby. To je v pořádku, tady na stole je papír, tak se úplně vemte do ruky. Jo. Je tady ten scénář. Tak, no, vidím to tady. A v téhle scéně vlastně vy jste tu ženu unesl a vlastně jí teďka vysvětlujete proč.
jste takový, vy jste člověk, který nemá, neumí jakoby být jakoby něžnej, jste jenom prostě no, jako vzhledem, takový drsnej prostě. No, vzhledem k tomu, že jsem jí unes, jakoby, držím jí unesenou a vlastně jí vysvětluju to, že prostě dostane možnost se do mě zamilovat, protože bude tady zavřená, je docela na hovno příběh, jako. No, tak jakoby to je tam, jakoby má možnost. Jo, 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 dobře. Tak jakoby má možnost prostě. Vy to pochopíte, že vidíte celý scénář. Okej, okay, okej. Okay. Tak jo, až budete připraveni, tak řekněte. No, můžem, já to normálně budu improvizovat, yes, yes, yes. Dobře, tak, tak teda začneme. No, a chci se zeptat, opravdu mám říct 50 kilometrů a nemílí. Ano, protože ten děj se odehrává v Evropě. Je to italská mafie. Italská mafie? Mhm. Dobře. Tak jo, tak můžeme začít teda, jo? Můžeme, můžeme, už. Ano. Nebo máte ještě nějaké otázky? Ne, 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 v pořádku, povědejte. Dobře. Kdo jste? Co po mně chcete? Okamžitě mě puste. Není potřeba křičet, zlato. Tady tě stejně slyšet nikdo nebude. Jsme 50 kilometrů od města, jsi v mém sídle a všude jsou jenom moji chlapy. Takže ti doporučuji se uklidnit. Proč jsem tady? Sedni si! Tak co? Chceš vědět, proč jsi tady? Nebo ne? To, co ti řeknu, je neuvěřitelné, že ani já sám tomu nemůžu uvěřit. Dokud jsem tě nezahlédl před 2 lety, jsem prožil něco hodně těžkého. Viděl jsem, jak mi před vlastníma očima zemřel otec. Kulka mu prošla srdcem a zasáhla i mě. Myslel jsem, že i já umřu. Ale najednou jsem viděl tebe. Myslel jsem si, že to je jen má představa. Vemte to ještě jednou, vemte to ještě jednou celý a trošku to víc jako zdramatizujte. A to já bych potřeboval to mít v hlavě a ne na papíře, víte co? Tak já nevím, tak tam nějak to dostaňte do té hlavy. Jo, dobře. Se to naučte jako to vyjmenovaný slova pobo, nebo já nevím. Co? Vyjmenovaný slova pobo, nebo já nevím. Zkuste si to přečíst a zkuste to trošku jako zdramatizovat ti... prostě. Ty vole, prostě já jako potřebuji... Co ti řeknu, já tak potřebuji mít... že já jsem sama. Yes, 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 já vím, ale teďka jakoby tohle to je zrovna to, co jsem jakoby četl. Takže dobře, ok. To, co ti řeknu, dobře. Je neuvěřitelný, že jsem tomu ani já sám nevěřil. No to je pořád na piču. Jak na piču? Dramatizovat trošku, to vy to říkáte, jako říkáte, zkuste no to vžít se do tyrola. To mám říkat, ne? Ale jako zdramatizovat to, že jo, prostě být dramatický, prostě. Mám na ní vytáhnout prostě loka. Prostě být takovej prostě dramatický, že vám to ublížilo, strašně vám to ublížilo a vysvětlujete situaci, která vám prostě jako hodně ublížila, že jo, zabili vám tátu. Já neumím být smutný asi. No tak já vám dám pěstí, tak můžu ne, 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 madam, v klidu, to zase takovýhle to. Dobře, takže, takže, to, co ti řeknu, je tak neuvěřitelný, že ani já sám tomu nemůžu uvěřit. Teda, hovno, že ani já sám tomu nevěřil, dokud jsem tě nezahlédl. Před 2 lety prožil jsem si něco hodně těžkého. Viděl jsem, jak mi před vlastníma očima zemřel otec. Kulka prošla srdcem a zasáhla i mě. Myslel jsem, že i já zemřu, ale najednou jsem viděl tebe. Myslel jsem, že je to jen má představa. Každý den jsem měl ten obraz před očima. Hledal jsem tě všude možně a v hloubi duše jsem doufal, že jednou budeš stát přede mnou a budeš má. Pak jsem tě uviděl v kanceláři a viděl jsem, že to sen nebyl. Haló? To je doufám vtip. Jak jako? Nikomu nepatřím, nejsem žádná věc, nemůžeš mě jenom unést a myslet si, že budu tvoje. Jo moment, ty už to čteš, dobrý, já jsem si říkal, jaký vtip zas, ty vole. Dobrý, já vím. Ale proti... hele, asi je to lepší, asi no je to určitě je lepší, to bylo emoce, ale úplně hrozný. Já jsem do toho dal úplně srdíčko. No tak to srdíčko potom tak 4x násobte, jakoby, jo. Ty vole, to u toho mám brečet. Ne brečet, vy nemáte být smutný, nemáte být dramatický, že jo. No, to je dramatický jak svině. A to nebylo dramatický, teď to bylo smutný. Ty vole. No. Dobře, no. Prostě, jako, můžete i křičet na mě v podstatě, že jo, jakoby, nebo...
Ty vole. Ty vole, čede, já prostě vám prostě vy jste teďka ten, jako, když to řeknu, teďka řeknu, nazvu vás hnusný, ale vy budete ten hajzl, který prostě mě jakoby unesl. Vy jste tady teďka ten, kdo má jako tu moc, že jo, takže jako... Vy máte pod sebou celou tyjo, mafiánskou nějakou rodinu a vy jakoby nemůžete být jako měkký, jak bábovka. Yes. Drsnej, dramatický a prostě drsnej. Já nemůžu tak být drsnej. Tak to ještě jednou? Vy ti chat mě píše, jsem hodnej. Jo, pomena to. Dobře. Úplně od začátku, nebo? Yes. Kdo jste? Co po mně chcete? Okamžitě mě puste. Není potřeba křičet. Tady tě stejně nikdo slyšet nebude. Jsme 50 kiláků od města. Jsi v mém sídle a všude jsou jenom moji chlapy. Takže ti doporučuji se uklidnit. Proč jsem tady? Sedni si! Tak co? Chceš vědět, proč jsi tady nebo ne? To, co ti řeknu, je tak neuvěřitelný, že jsem ani já sám tomu nevěřil. Dokud jsem tě nezahlédl. Před 2 lety jsem prožil něco hodně těžkýho. Viděl jsem, jak mi před vlastníma očima zemřel otec, kluka mu prošla srdcem a zasáhla i mě. Myslel jsem, že i já umřu, ale najednou jsem viděl tebe. Myslel jsem si, že je to jen má představa. Každý den jsem měl ten obraz před očima, hledal jsem tě všude možně a v hloubi duše jsem doufal, že jednou budeš stát přede mnou a budeš má. A pak jsem tě uviděl v kanceláři a viděl jsem, že to se nebyl. To je doufám vtip. Já nikomu nepatřím, nejsem žádná věc. Nemůžeš mě jenom unést a myslet si, že budu tvoje. Já vím. A proto ti dávám možnost se do mě zamilovat. Ne protože budeš muset, ale protože budeš chtít. Ale já mám přítele, který mě bude hledat, mám rodinu, mám svůj vlastní život, nepotřebuji možnost se zamilovat. Tak tě prosím, pust mě ven. Co to je? Tvůj přítel si tě nezaslouží. Moji lidé odnesli tvoje věci. Jeho jsme zahodili jako kus odpadu k jeho domu. Nic se mu nestalo. Ale už ho nemusíš nikdy vidět. Já si myslím, že tohle bylo hodně lepší. Hodně lepší, takže jako by jo, dobrý. Proč já mám to nejdelší a vy máte to nejkratší, madam? Ale já tu Evelyn hrát nebudu. Aha. Já si to s váma jenom zkouším. Dobrá tady. Já si myslím, že vám tu roli asi můžu nabídnout. Jo? Jo, myslím si, že jo. Akorát... myslím, že to bude dobrý. Myslím si, že to bude dobrý. No, jak jste na tom časově? Takhle se zeptám. Časově? No, stačí se na mailu a nějak si to jakoby zkusím nějak napadnout. Jste schopni se přizpůsobit, když vám třeba dám 2-3 dny dopředu vědět, že tenhle den bude natáčení nebo tak. Stačí to třeba den, 7 v 8 hodin. Jakoby. Den dopředu, když to uděláte 2 dny dopředu, tak já na to zapomenu. Já vždycky dávám oznámení, takže to není problém. Ok, super. Tak jo, takhle. Ten film je na 3 díly. Mhm. Je potřeba, abyste podepsal smlouvu na všechny 3 díly. Což když od té smlouvy odstoupíte nebo ji nedodržíte, tak je tam velká pokuta. Takže je potřeba, abyste hrál ve všech těch dílech. Na to chci jenom upozornit. Nemůžete z toho potom vycouvat. No jasně. Takže vy v půlce filmu řeknete, no já mě už to nebaví, jdu do piče. Dobrý, a co když ta herečka bude úplná jitrnice? Tak vám to může být jedno, vy budete jenom, že jo, ve filmu píchat, ne jako Irelo, že jo. Ale to o tom není, jako já nevím, jestli všichni si tady představujete, že všechno je o sexu, ale já myslím jako, chápete, co když mě bude sedět jako člověk? Tak jakoby, já si myslím, že jako herečku teprve budeme vybírat, tak při tom výběru můžete být tady taky klidně. Jakože já budu ta herečka, jo? Ne, až tu herečku budeme vybírat. Jo, já tomu rozumím. Přijde na konkurs, takže až půjde na konkurs, tak já vás můžu zavolat a můžete si ten text rovnou zkusit s ní. Okej. Ty vole. Můj strejda mě otravuje pořád, to jo, si myslí, že jo. Dobře, takže takhle. Smlouva na první film je honorář na 300 tisíc. Na druhý film by to bylo, pokud bude úspěch, tak by to bylo 500 000. Na třetí film by se to potom zvýšilo podle zájmu. Ok. Takže bylo by to takhle pro vás v pořádku? Jo, s tím, že dopište do smlouvy,
že si musím odsouhlasit svoji tu, že jo, chápete, jakoby, aby... Jako herečku, jako. No jasně, tak nebudu hrát přece, když to bude úplně lopata, že jo, tak já prostě nemůžu přece hrát s někým, když to bude špatný člověk. Proto vám říkám, že až budeme nabírat tu slečnu nějakou, tak vás prostě zavoláme, až bude scénář na tu hlavní roli. Dobře, dobře, dobře. Tak jo, jsem ráda, že jsme se domluvili teda. Když tak toho vašeho kolegu, toho nevím, jak se jmenuje, toho Desperáda, nebo jak mu říká... No, Plešperáda, no. Plešperáda, tak mu řekněte, že ještě jednu roli volnou mám, ale už to není hlavní roli. Tak kdyby chtěl si zahrát s váma, tak jakoby můžu ho tam nějak ještě narvat. Že by mi hrál koně třeba, to by bylo super. Já se podívám, co mám volný, ale koně tam nemám. Koně nemáte, takže by hrál třeba strom? Mohl by hrát... No, mohl by hrát bankéře, kterýho se řve, to je jedině možná. Ok, ok. Jo, taková tak... vedlejší rola, no. Založená. Tohle bude sranda, to bude dobrý, to bude dobrý. Popelnici. Tak prosím, tady jsou dvě smlouvy, prosím podepsat každou, jedna je pro vás, jedna je pro mě. Vera. Zavolám tě za chvíli, teď podepisu smlouvu. Je tam napsáno... Já už jsem na cestě, musím počkat. Vše tak, jak mu řekla. To musím do nemocnice zase. Jo, v pohodě, v pohodě. Tak, tady to máte zpátky. Děkuji vám a takhle je to teda všechno, že já na vás veškerý kontakt mám. A jestli vy třeba máte návrh na nějakou slečnu, tak jako nemám s tím problém. Jako to nemám, madam, já tohle tak kdybyste úplně... nějakou potkal, že byste měl nějakou přítelkyni, manželku, no já nevím, právě, milenku, tak... já jsem se snažil mít přítelkyni, ale oni většinou se mě už neozvou, když tam přijdu jako to. Jo tak, tak to mě mrzí. Tak... Ale možná kolegyně... Ale já se s ní moc neznám, ale kolegyně od šerifu, Torres, víte. Jo, taková ta červenovlasá, no to nechci. Ne, červenovlasá, blondýna. Jo, tak tu si taky nechte, ta je zpomalena. Dobrá. Tak jo, tak jsme domluvený. Ano, já se budu těšit na to. Hej, paní, ano, já nevím sice, co mám dělat, ale jakoby tam unesli, my jsme byli v bance, jakože si jim vyzvednou peníze, aby jsme si mohli koupit jídlo. No a oni unesli toho s růžovýma cupankama, tam najeli dva džípy a ozbrojený chlapy ve full gearech a začali na něj mířit. Co? Co? No, tady u banky. Tam já ani najeli, nevím, kdo jste, jakoby dva džípy. No, já jsem sem šel se podívat na film a pak jsem zjistil, že tady nabírají na nějaký role. Aha. No a ten tady s růžovýma má tady byl, jestli víte, kdo to je. No já nevím, nevím vůbec, je, kdo já to byl. Já no nic, tak já teda jdu, pokračuju, tak se mějte. Co se stalo, jakoby? No prostě, on mi řekl, že... Naschledanou. Naschle, papa.